Tady je taková ta pseudo Lucille. Počkej, tam je napsané Lucille. Tentokrát už mám fakt Lucille, vidíš? A jo. Tu používá nice. Ten Negan. Jo, to je ho. Buddy, you still there? I just don't know. It seems like you're trying to speak. Tak jdeme na to. Okay, let's here we go. Kill those zombies. We have a simple goal. Get you out of that fucking tunnel maze in one piece. Zajímavý je, že mám méně FPS v tom koridoru než venku. Fakt? No jo, že mi to dokresluje ty. Teď jsem chtěl říct, že kdo ví, co to vykresluje. I když jsme jako tady, tak třeba to jo, no. Špatně optimalizované. To určitě, jako já bych se díval, kdyby nějaká optimalizace v téhle hře proběhla. A tak nemůžeme je zas tak podceňovat. Nice. Vlastně, že zase nebude mít žádný náboje na konci. A že je red dot. Jo. Oh, dobrá věcička. Co je tady? To jsou nějaký cihly. To je hezké, tyjo. Dneska už se mi nebuguje ten joystick, to je dobrý. Máš ten grab nastavený dobře, jo? Jo. Tady se vylívá ta špinavá voda. Jestli jsem si to dobře přeložil. A sakra. Co jsem to vzal? Aha, nějak divně. Tady už mám zase hodně FPS taky. To je náhodný. Jo, mě kousnu, nejze. Teď byl úplně na tobě. Mají to moc hezky udělané, tak jak se vylívá ta voda. Jakože... Jo. To je možná nejvíc graficky udělaná věc v celé hře. Jo, největší grafika na náročnost. Jenom na mapu jsem se nedíval, tak podle mě asi dáme správně. Beru si Lucille. Ne, mě se zničil. Zničil jsem baseballky. Tak už ani nemám zbraň na blízku. Podívej se. Jo, ještě by mě zajímalo ten Forest, jo. Se dá hrát jakože v kooperaci celý ten příběh, nebo to jsou jenom skirmish mapy? Jo, celý ten příběh se hrát v kooperaci. Aha. Je to fakt dobrý, tento Forest. A zkoušel jsi to ve VRku nebo non-VR verzi právě? Jo. A ono upřímně v tom VR-ku je to možná lepší než v té non-VR verzi. Mě to bavilo fakt hodně v tom VR-ku. O, sakra. Já jsem asi přišel o Lucille. Běžíš za mnou? Ne, mám jí, dobré. Jo, běžíš, tady jich je. Myslím, že jsem u tebe. Jo, jsme tady. Au, ne, nechceš být na blízku? Já jsem skočil. Ne, já jsem chcípnul. Aha, tak neskákej. Neskáču. Neskákej do té vody. Otázka je, kde se objevíš. Já jsem nevěděl, že neumím plavat. Ne, hrajem zvod znova. Jo, ale oni už budou vybití v té části, kde jsme je zabili. Tam žádný save point nebyl, podle mě. Jo. No, no. Tak tentokrát neskákat do vody, moc no. Moc rychlý, no. To už jsem se poučil. Jsem si myslel, že to je zem, ono to vůbec nevypadalo jak voda. Fakt to je úplně od začátku. Opravdu krásně. Tak jdeme, no. Jdeme se napakovat tady. Tak jo. Nevadí. Toto. Tak ty tudy. Zabijím ty zleva. OK, já zabijím ty vpravo. Jo. Nech to, dobrý. Tady, počkej, nedá se jít sem. Tude musíme. Zkusme vrtačku. Musíme jít tude. Třeba tu bude... něco. Ó, paráda. Jo? Je tam něco? Samopal, do něho jsou náboje tady. Lékárnička. Jo, to bych si vzal. Zbraň s tlumičem. Počkej, já ho zabiju. O ruku přišel. Už i o hlavu. Tak ta zbraň s tlumičem bude určitě lepší. Ty máš baterku? Baterku? Nemám. Máš baterku? No. Tyve, koukej, já tam prostě vidím. Není vůbec vidět. Já mám OLED display na PSVR 2, Mišek. Pak. A nemáš na nějakém samopal možnost si rozsvítit? No já jsem to zahodil, no. Ten samopak. Počkej, tady se zastavme, tady jich bude dost. Jak to tady? Vzadu, tady. Za tebou. Zkusme vykilit. Ať nás pak... A teď jsme v tom bílém kruhu už. East exit. Jo, tady. OK.
Tudy musíme jít prostě. A mají s tlumičem. Safe house. Skala. Tady je safe house. Tam byl zakreslený. Okay. Máš zadačku? Jo, dobrý. Myslím na všechno. MacGyver. Se vždycky hodí. Tak, aspoň to máme uložené tady. Kdybychom teda umřeli. Ono to neslouží jako uložení hry, ale nějak... jako prostě respawn místo. Jo, to je dobrý. Hej, tady další vrtačku. Já jsi taky už měl pořídit. Počkej, já nemám ale. Nedělám si srandu. Já mám místo toho zásobník, který jsem nechtěl. Ne, tak se vracíme, no. Hej, koukej, tady jo, nějaký... potom musíme jít. My musíme jo, tady jít je ta voda, která mě zabila. Tak počkej, tak vracíme se pro tu vrtačku. Tak jo. Jo, jo, dáme pro vrt. Tak já si jdu taky pořídit vrtačku. Já si beru tuto. Ty už to přeskákal, přešel? Jo. Ne, neskáčeš, ale jdeš po těch trubkách, tak kam jsi šel? Ne, ani po těch trubkách ne, já jsem šel... Jo, ty šel doleva hnedka. Já tě najdu, já vím, kde jsi. Jo, já jsem šel takhle na ty schody. Tady jsem. Tady, no a máme jít tady, ne? No a já jsem šel sem. No já jsem tady, já jsem šel... na to X-ko. Podívám. No určitě, tam není žádný X-ko, aha. To není žádný X-ko. Jo, tam X-ko. Se máme dostat, prostě mi to ukazuje. Já, wow. Karimasuka, Jinsan! O, tady nějaký nový zombík se mi zdá. Arigato. Kva... Arigato, oni nedokážu, kamikaze, ne, není nový, ale oni nedokážou podle mě jít na toto, takže tady mají vykyli, škoda, nemáš granát nebo tak, že? Je hrozně strašidelný chodit potom špatný krok a prostě už nejseš. Tyjo, tady jsi mi udělal nějaká divná textura. Ježiš, tady jsou nábojnice prázdné z toho. Protože oni to špatně nadizajnovali a ono si to myslí, že ta voda je nějaká bariéra, asi nebo já nevím, i když ty jsi do ní vlastně spadl. Takže to nejsou taky ty neviditelné zdi. Jo, ale ona ta voda upřímně nevypadá vůbec jak voda prostě, já jsem ani nevěděl, že tam je voda. Jsem myslel, že tam je prostě skoupil. Nice. Musíme víc používat ty zbraň na blízku už. Já už nabrání. To trvá je zabít, tyjo. Jseš tu někde? Jo, já jsem šel, já už jdu na to zelený. Pojď na ty zpátky, na ty trubky. Jo, musíme jít zpátky, abychom se dostali na to zelený. Dobře, nechám se navigovat tebou, ale... snad nebudu litovat. Možná budeš, možná ne, uvidíš. Tak, dobrý. To, tady jsme v nějaký hovnový vodě. Yes, vylezl jsem. Je to i od krve hezky, to je příjemné. Škej napravo, ne? To je hezký. Jo. Koukám, že ty ještě máš munici. A teď tu jde. Jo, ještě mám dost, podle mě. Až nebudeme mít, tak prostě něco najdeme, v nějakém safehouse třeba. Já už to právě radši šetřím, že už mám jenom do toho samopalu, do toho AKčka. Ta Lucille není vůbec tak silná jak musíme... v seriálu Walking Dead, tyjo. Vní ty zbraně na blízku jsou strašně slabý v téhle hře. Jo, tady si spadl posledně. To je ono. Ne, jinde ještě. Jo. Jinde teďka jsem zabil dva po sobě, tak nejsou až tak slabé ty zbraně na blízku. Tyba, tady je strašně moc! Tady je strašně moc! Hej, musíš je vystřílet, jinak cípne. Já jsem teď tady. Neskáču, hlavně já jsem tady neskáču do ty vody, to tady jsem skočil. Jo, ty vole, tak to bylo fous. Fuj. Tak jo. Jo? Tady někde by to mělo být. Někde tady, no. Tady mají být ty klíče, nebo co. Tady ne. Jo, tady nějaký tlačítko. Jo. Přístup zamítnut. Proč? Jo, musíš, jo, to určitě bude jako, že to musíš zmáčknout na druhé straně.
Zvlášť, taková ta klasická koop věc. Uložena. Shit. The emergency locks have been activated. Who the hell knows why? You gotta unlock it if you want to proceed. There's a remote control room. Go there and reset the system. I'll set the position on your map. Tak možná stačilo, aby se na to zmáčknul. Jak tu mám hodně. Tam. Jdu se svojí katana zabije. Oh shit, pozor. No, já už jsem umíráš? S hostama. Zabil jsem nějaké jiné. Dobrý. Tak, pan strážník. Bar Brady. Takže kam potřebujem? Na to, jo, do control roomu se bude. Chemik tu je. Jo, tudy musíme. Tam, ale je jich tu moc. Dobrý, ježiš. Sakra. Já jsem se vylečil aspoň. Já jsem nějakej... Ale střelil do mě právě a ono to ubírá strašně moc, ten friendly fire. Já jsem si říkal, to jo. Ale ještě jsi nezabil na místě, hele. Sakra. Ne, moje katana už není. Ale mě nestřel. Tvoje, koukej, kolik jich tady je. To je hrozně blbý. Chuda. Já už do toho nemám asi munici. Přesně tak. Počkej. Dobrý. Já se ptám. Vždycky chodíš tam, kde střílem. Protože já se snažím je zabíjet. Já myslím, že se snažíš dostat friendly fire. Jo, jedna hlava. Další hlava. To půjde. Zvládli jsme to teď. Dobrý, jsou dead. Je, do toho šlo i kopnout do téhle. Jsou to náboje? No. Tam jeden nice. Plazivec, toho bych nechal žít. Nejdu nic, tyba. Jako vzkaz dalším zombíkům. Ale tady jsou. Jo, přesně tak. Tyve, my máme jít úplně na druhou stranu. Fakt? D-mapy. Jo. To bude daleko ještě, to je daleko. Hej, tady je safe house, ale to je dobrý. Je tu safe house? Jo, vidím ho. Tak jdem do něho. Jo. Děj se, co děj. Beru vrtačku. Určitě. Ty, ať je tam nějaká munice pořádná. Ty koridory jsou lepší než to město, podle mě. Jsou takový... víc... klaustrofobický, je to takový zajímavější. Mě taky právě. Tohle. Shit. No, do toho control roomu. Na to zelený, no. A jo, tak to už jsme blízko docela. Tak jo, ale pořád je to úplně právě opak toho, kam se máme pak na konci. Jo, jakože s tím tlačítkem, chápu. No. Tak jo, můžeš nás zase vést, to by to dneska jde totiž. Že jde tudy. Já jsem úplně jsi navigátor, tyjo. Sakra. Ajajaj. Ty vole, kolik jich tu je? Já jsem zabil jednoho. Ne. Sakra, já jsem si to povolil. Sakra. Neodjistil. Ježiš, co to střílí? Jo, to je ta speciální munice. Vidíš to? Jo, vypuchující hlavičky. Jak to, že ty můžeš mít to speciální? Došla mi munice. Jak to zase vzal, ty? Dobrý. Jak to, že ty máš... Já jsem měl v tom tu červenou, víš, totiž. Takovou... Ta už tam byla v základu. Ale když ji vycvakneš a chceš jí dát zpátky, tak už to nejde. To právě nechápu. Aha. Tak to je chytrý. Aha, tak ne, ty červené, takový sneak to dělají. Co tam dám, no? Naveď ho k tomu. Ty jsi umřel. To už nedáš. O, do prdele. Ne. A dobrý, máme safe house, ne? Tady někde blízko. Mě zabil ten smradě. A zůstali ti nějaké věci, počkej, já jsem se teda k tobě dostat. Jo, počkej, vlastně. ty žiješ furt. Já zbytečně neumírám jak někdo. Tak nice. Hej. Já jsem tady zabil smraďoka. Jakou cenu má pak takový lidský život? To jo. Holy shit. Teď já jsem ten Japonec, já jsem udělal banzai. To nešlo. Shit.
Nejde vzít to sekera. Už mě vidíš, jak se dostávám k tobě? Skvělé. Jo, jo. Ale já potřebuji nějaký zbraně tady. Hele, tady, tady máš ty věci. Ne, jo. Vrať se. Tady. Kde? Jo, já to vůbec... Jo, já to vůbec neviděl, tyjo, jak to mám tmavý. Tady jde nějaká paní. To složitý to sebírat ze země, tak jo. Já jsem někde nechal cukeru, nevadí. To není moc hezký. A hlavně tu máš ten samopal pak. Tady. Kde? Tady, kde stojím. Ne. Jo, vidím. Můžeme jít? Ještě tohle. Tyhle, tady v těch safehousech nic není prostě, co to je za safehouse? Žádná zajímavá munice, ale to je tím, že ty si neotevíráš ty věci. Dívej, pojď se vrátit. Jaký? Jo, ha. No. Tady něco přenechám. Je tam něco? Ohoho, no, vidíš. Pěkný. Stačí se koukat. Jsem slepej trošku. Ty nemáš ten OLED display. Své roky. Ne, nemám. Je to fakt znát asi hodně. Jseš tu někde? Čekej. Jseš ve mně furt, ne? Ne, to jsem já. No. Myslím, že by to mělo být doleva teď. Jak nemůže jít? Dívej na něho. To je hrozný debil. Pích. No, pojď sem. Demente. Budeme ho šikanovat. My ho prostě trolíme. Blbeček. Jejda. Je. Ups. Promiň. Počkej. Ne. Pardon. Jdeme. Jo, po pravé straně to bude, tady. Tady ani nikdo není. We are alone. Mělo by to být patrné. Ale nic tu teda nevidím. Ani tu není zaznačený žádný předmět. Co to je tohle za skem? Bychom se vzdálili od toho. Počkej, možná... No hlavně tam neskákej. To ne. Nebo z vrchu něco si zestřelit. No. Tam tady to vypadá, že to má víc pater, jakoby. Ale jak se dostaneme nahoru? Tady žádný schody nejsou. Možná musíš skočit do té vody. No to určitě. Čili nejdeš pohat? Ne. What the fuck? To mi vrtá hlavou tohle. Teď ti to vrtá hlavou. Yes. Teď teprve. Ej, tak nevím, no. A je to tady... Podle mapy, to zelené, jsme tam prostě. Měli jsme se dostat do nějakého control roomu, nebo něco takového, ale tady to nevypadá moc jako control room. Hlavně tady bych jako čekal, šitru. Že to bude totiž otevřené, to, co je tu zavřené. Protože to tam jako navádí, nebo... Ale tam nic není. A nahoře fakt... Tam ani nic není, prostě. Ale nahoře fakt tam se oni s něčím dělali. Nějak se dostat nahoru. Tak koukej, konečně mám helmu. Ukaž se. Nice. Jsi to chtěl teďka se střelit z tebe, ale... Doleva. A pak doprava. Cože? On dělal hrozné zvuky. Jaký nesmrtelný zombík. On dělal hrozné zvuky, já jsem si, že exploduje. Udělal. Hele, tudy, ne? Ne, špatně jdeš. Ne? Aha. Já už vím, proč jsme skončili předtím tak špatně, ty jsi navigoval. Tady control room, ještě to tady píšu jak pro dementy a... Ooooooo! Počkej, tady nějaký granáty. No, co to je? Počkej, hlavně to odhoď! Pryč! Pryč ode mě, a tě aspoň zachráním. Co to je? Dobré? Co jsi udělal? Jo, oni tam jdou ty zombice. Jo. To je prostě granát, který je decoy.
A co s tím? Co se po nás teďka chce teda? Já jsem to potom hodil tam, kam jsem... Tudy kontrolu. A já tady nechám, možná to měl... prostě chillovat. Jo, tak já jdu za tebou. Oni jsou svoláni tím. A my se máme dostat jo, pořád tam dál. Můžeme. Jo. To byla jenom taková jako vychytávka. Jo, jo. Že to bylo volitelné. To je dobrý, to je... Asi no jo. A teďka jsme o to podlaží, víš. Jsou tu? Jo. Jo, tady to vypadá zajímavé. Tady to vypadá jako, že... Jo, a tam úplně rovně. Jo, jsme nahoře, koukej. Okay. Ale... Počkej, neskákej, to jde obejít určitě. Po té trubce, Hlavně nespadni. Já se vždycky o tebe bojím. Jsi taková moje maminka. Hey, lock, jo, jsme tady. I don't know. Maybe shoot the damn thing. Shoot the damn thing? Paráda. Nice. Upraveno. tady nějaká pálka. Oh yeah. Now get back to the movable bridge. Let's hope that the piece of junk still works. Zase zpátky, ty vole. Jo. Tady ty další páky jsou neinteraktivní. Můžeme skočit do... Jako uložilo se to, ale nedělej to. Jako tudy, jako myslím, že by si skočil jako sem, parkour. A pak jako... Já tě nebudu oživovat, ale ty už nemáš cestu zpět. Přežil jsi? Easy, jsem dole. Tak já jsem taky dal ten parkour, tyjo. Čekaj, já si dřepnu. Parkour. Teďka na tu zítku šel, že? Na tuto. Au! Já jsem mimo obrazovku. A teď už dolů? Jo. Au! Trochu mi to ubralo, ale dobrý. Dobrý. Žijem. Tak to byl dobrý hack. To je... A teď se musíme vrátit zas tam. Doprava, doleva teďka. Waste water pool vlastně jdeme, tak můžeme jít po těch šipek. To jo a bacha. Jo, tady. Ježiš, ten dělá zvuky. Jo, dělá hnusný zvuky. On se na mě poblil nějak, já mám úplně... Jo, jdeme furt správně ještě. Další. Jo. Yes, to byla jak poprava. To byla největší poprava. Tady doprava by to mělo být. Jo. O, tady jich je. Nesmím vyhýbat. Teď doleva. Počkej. Dobrý. Ne, tady to je s tím čudlíkem. S čím? Jo, s tím... S tím čudlíkem. To je nám k ničemu přece. Ne, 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 to je to, co chcem vlastně, opravdu máš, jo. O, tyhle, mě se to teď začalo úplně sekat hrozně. Haló? Aha. Jo, nějak internet se začal nějak se rozhodl rozbíjet. A teď se nám to tam přito. Přinda. Jo, máme bridge. Oh oh, jich tu dost. Tak, ať se to otevře. Jdeme, seš tu? Jsem, děj, pouštím. Díky. Haha. Hezlové. Zvládli jsme to. Easy, no problémy. Paráda. A. To ještě není konec? Ne, to ještě není. Myslíš, že i ten klíč budeme potřebovat? To je, mě se to hrozně seká teďka, já nevím proč. Podle mě kvůli Wi-Fi nějak. Jo, mě to dneska taky zlobilo na questu, ta Wi-Fi právě. Holy shit, work. Nechávu proč. Good. This is gone. Paráda. To jo. Yes? Dali jsme to. Ježiš, oni jsou pod náma, dívej, jak se bavili. Dívej, oni jsou tady. Co to je?